Takže čest lidi, vítám vás u tohoto videa, což bude Nesmír se challenge, a mám tady Petra. Ahoj. Tak, přesuneme se k videím. Jako první tady máme motocykl faily. Jako já už jsem nějaký viděl a mně to přijde strašně vtipný, tak uvidíme. Jo, když tak, omlouvám si, že koukáme takhle dlouho, protože mi ten tablet s tím videa máme tady dole. Tady, no, a to mám na mě. Jdem na to. Machruje. Ale horší, on to už viděl, nevím, co mi tam čeká všude. Já už jsem nějaký jako viděl, no, ale i tak, jo. A píšem tady body a za každý 3 body si dáme trošku čelonáčky. Já nechápu nějaký ty lidi, jak prostě říkám. Jo, tento tour je kam? Aha, to je ženská. To je alkohol, to už. Jo, no, alkohol. Kámo, tak kámo, to je kámo, to jezdí tady po ulici. Kámo, to jsi nedal zvány v dolu. Nevím. Jo, to musíme zaparkovat, nechtěl na tom sedět. Jak to ještě řve na konci? Tak ten to jinak zaparkoval. Hej, o to, že tady ten spane vzadu. No, bomba dva nebo něco. Motorka jede sama. Ale kde to bylo v pohruji, by, že to spadlo máš. Ale ty jsou pořád ty sam. No, ty jo, kámo. Ten prst. Hele, kde spadl, to je to. Tak to do čeho nahoru? To se hajste na žitu na kurva do očeho. To mu padá. To může vzít sebou. No to rozkládá, si to bere sebou, no. Jo, holka dostala motorku k 18, jen poprvé jede, tyjo. Říkám všechno na ty kola, tyjo. Ježíš, tyjo, jo, ne, ježíš mora. Jo, takhle vidíte holky, to řídí. Dobré, to je dobré. Vidíte ten parkour, kam je škotou za tom. Karma, kámo. No trochu mu to nevyšlo, no, jako tak. Kámo, to je kára. To jsem chtěl, kámo, ty vypadu. Takový, ten pocit tam necháš tu, no. Jak machruje, ne? Karma, kámo! Karma. Karma nejvíc. Kámo, takový auto. Auto? Tak motorka, no. Ten je fakt rychle, ty jo. Zídan. Kámo, tomu to tak hulí. To není možné. A ještě se jdeme. A tady byl asi dlouhý video, protože já se ještě nesměl. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak to je prostě nejvíc, já nemůžu do toho. Aha, já mám vlastně všel. To je prostě vtipy, že to rozjede. Aha, já jsem tam pochopil, to je to. Tak jo, tohle je prostě nejvíc, já nemůžu jako jo. Mně tohle přijde prostě vtipný, on se rozjede, upadne mu sedlo, upadne mu tyho nádrž a pak ještě tam jezdí kolem toho sedla dokolo. Tohle prostě... já prostě takovýhle, to je strašně vidím. Tohle... Já i když tohle vidím třeba asi už po pátý, tak se tomu furt sněhu. Protože tohle nejde. Však to ture pak, ne? Ty krásu, tam nějaká mu štěstí, že jí nevzal ten kamion. Nebo jestli tak chlap. No tohle taky, ty jo. A teď. No tak jde sama. Mě byl úplně pryč. To je dobrý. Tak Petr už má taky jeden. Jako, to je prostě jedeš proti auto. Nejdou tam narazíš, čo je strašné. Berany. Já tohle taky nechápu, jak tam to kámo, to je týpek. To by si jak už jede takhle. To je někde v Indii, ne, ty jo, nebo co? Jseš volná. Uí. Jo, tohle taky nechápu, jak ta motorka může jít sama, když ji nikdo netůruje, prostě nic. A teď. Můžeš jít dál? Ano. Jseš volná. Tohle taky. Uí. Kámo, proč jsi chytal toho stromu, nebo co? Mám to vzal o strom. A kam to tohle asi bylo? Tohle taky. Už jako furt to sedlo prostě, ty.
sedlo, ono se mu volnu dozadu. Jo, tohle. Ten pocit, když blokuješ. Blokuješ na kola. Jo, on, na pole. Na pole. Musí dělat. Kámo. Mě fakt nenapadlo, že se rozbiju ho na takovém manče. To proč nezatočí tam zeď a on prostě jede dál proti zdi. Kámo, to je makr. Já drž a... Čase! Jsem taky to. Tak ty nádrže prostě... Tohle taky. Kámo, to je machr. Udělá drift a pomotor. Tohle jsme kámo, lidi s kámošem fakt nedávali, protože to je prostě, poslouchejte. Poslouchejte, ten zvuk ty motorky prostě, jak už nemůže ta motorka. A ještě se na konci dá na hubu. Ještě to tam dá na hubu, prostě to... A jak to skákal pak na hubu? No právě tohle, prostě tohle jsme s kámošem nemohli. Kámo, mám motorku. Aha, pojím ukradli tu garáž. Jo, chtěl zaparkovat do lesa. On to zvykle. Nějak mu to nevyšlo. V pralese. Kámo, mám motorku. Koukej na to zadní, jak mám na zasádku vysmát, úplně. To drží takhle. A ještě jak spadlo to bahno. Jak tam mají ty košičky a ten nákup, tak to je dobrý. Hejte. To je kámo. Až ten skáč toho, to je úplně někde jinde. To je řidič. Motorku. Na pohodu, ne. Čum, drifta. A. Taková nevýhoda, no, když tam nikdo není. Kámo, to je taky ta kvalita, to je jako z mýho fotíku. Jo, když takhle do komentářů napište, jak se vám líbí ta kvalita. Vidíte, z fotíku. A nevím, jestli tam ještě panechá ten zvuk z fotíku, nebo ne. A hlavně, a ten obraz. Tak zdarý, pojďme nějaký další. A tak pojďme další, ne, když to pořád nerozhodně. Aspoň, ještě potřebuji ještě jeden bod. A já ještě dva, a nevím, do kolika to bylo. To ještě. Tak zde pustíme nějaký další video. Tak. Máme tady další video. Je, tak ten. Ten kdo neslyší. Já? Tak. Máme tady další video od ní. Čup. Ratatata. Ten jsi viděl. Kámo, to by mě fakt nenapadlo. To by mě ale bavilo. To by mě ani nenapadlo, že to spadne. Jo, o tom, že bude ještě narazit na to. To by mě fakt nenapadlo. Ďa. Už to bude. Ještě jednou, pojď. Je. Cenzura, hoši, jo? Kámo, to mi napadlo. Kámo. Nebo smáli jsme se oba dva, no. Já jsem nesmál. Smál ses. Tak jo, já už mám 3, tak si dám pejčo. To je za poprvé, kdy já nemám trest. Neboj, dočkáš se. Nezajímá, co tam bude. Fuj, to smrdí. Fuj, ty bude, on to nadhle do nos. Ach jo, ty bude. On do nos. Ty bude, to smrdí. On to neteče. Teče? Jakož to na kameru, kdy tam to uděláš. No je, mé postup. Já jim to tam ukážu. Ale tady vidíte, žička, čili jako ono nějak nepalí, ale ono, ono to je... smrdí to hrozně. Smrdí, no, a mě to ani ne. Voda se píšiš čili. Chceš? Jedna kámo. Pak je tak to tam zajdí. A šup na garáže. Zbo, to je jako kdyby to bylo studený. Taky se nějak... Fuj, tady to pořád smrdí. Kvalitní auto. Mě to vůbec nechutná, to je hnusný. No, tak jdeme. Kámo, kvalitní auto. Kámo, co to je za vozek? Ej kámo. Škoda, že se to seklo. Kámo, ten to tam zapíchl. Čum, beko, čum.
Uiii! Jo, kámo, větáme cvrtačkou, to nejde dohromady. Jo, to vím, já jsem musím zůstat zubama. Kámo, tohle jsem viděl už u někoho jiného na kanále, ale jako tam jim nevypadly zuby. Jmenuji se Slow Move Guys a prostě oni všechno strašně moc pomalují. Kámo. Ach, a ty lidi na motorkách nejsou normální prostě. To je to takhle normální. Evan se ještě prašil o tu lopatu, ne, to vypadalo. Takže mu to spadne na hlavu, co? To bylo. Já myslím, že mu ještě to spadne na hlavu, jo. To byl dobrý prank. No. Vypadá ten bug, ne? Kámo. To je úplně blbé. Aby to viděl z vejšky. Tak to se asi stane, když si tlučok sedne na židli. Ne, neznám, ale mám taky židli. Kámo, to je pyrotechnik. V kuchyni padli, no běžte je zavřít. Co to tam uvolí nějaké? Kámo, zajímalo mě, jak dlouho se s tím dřeli to nakládat, protože jako... To tam dali zpátečku, ne? Všichni jim vypadlo. A on jde pořád dál? To je nějaká tříkolka, nějaká tyhle, to nechápu. Já nechápu tebe, já bych se na to nesedl. Mně by bylo úplně jasný, že se to překlopí. Když se to pasuky tak sponzí. Ne, zase jo, nebudu mrkat. Jo, no. Já nechápu tebe, já bych se na to nesedl. Mně by bylo úplně jasný, že se to překlopí, když je to takhle vysoký. A tak to kdyby to nebylo takhle vysoký, tak pohodě, jo. Ale... Tady bych čekal, že spadnu dozadu a jdu dopředu. No tak bych nemá žádnou rychlost. Jo no, ty jo. Teď se dá čekat, že tam čtyřkolka. Tady jsem, tady bych čekal, že spadnu dozadu a jdu dopředu. Tohle taky čekal. Kámo, to... Co to je za auto? Kámo, tam... Tam je nějaký kopeček určitě byl, ne? No, asi jo. Ne, ale se z toho okna ne. To je kvalitní čínský auto. To je nákladňák. Rogalo letí, kámo. No ještě ne. Taky poletí. Já omlouvám se, že... Dobře. Kámo, on chtěl zletět. Aha, už vím, proč to letí tak rosto. Ono se to směje tomu videu taky, to je trapný. A směšný to hromady. To ty ženský na motorkách. To je z orienťáku. A kámo tam je to bez... Jak ještě zjistím beží, ne? To je jako... To se stopne, ne? A já jsem měl, a ono to nebrzlo, tak já jsem měl, tak jsem držel noha. Daj to, tak jak běží. Tak už jsi jednou z orienťáku. A kámoš tam měl koloběžku, Štěpán si jí půjčil. Jo, a tam je takový kopec. Tam je kopec od školy a já jsem měl a ono to nebrzdilo, tak já jsem měl, tak jsem držel nohama. Štěpán, jak si to byl, že máte pořád rozhladu mačkal, nic, prostě to nebude úplně. To bylo strašně, co jsi tam. A přesně takhle Štěpán vypadal. Tak už jsi malý taky Štěpovi. Jsem to nevystřelil moc daleko. Co to je za motorku? To je spíš kolmo. Ještě jsem to se. Tak ten kluk je hodně jako vysmátý. Pojď kamo! Kámo, ten má dlouho hostu. Ale chceš. Čum. Ta-ta-ta-ta-ta! Jo, to je trošku toho. Kámo, to je týpek, čum nej. Kámo, ten má dlouho hostu. Ne, odpatek se jo. Jste zakolat, jak ty... Čumajte. No tak koukaj, jak vypadá, ty vůho.
větší než ta čtyřkolka má objem. Kámo, čum toho si máte. Jaha! Já ten zasadil mrké hezky. Ano, i auto už zase. Fou, tyjo. Tam ještě převázali. Fakt kvalitní, když ho převážu papírem. Čau. Hej, nazdar. Ty krása. Ti tam je ty gumy, tyjo. Jo, kámo. Nejvíc. Nebojte se toho. Jo, kámo, já to dám. Tvéry, voják, nevždy v našich srdcích. Ach jo. Kámo, to nepochopím, co to je za... Já taky teď to nechal. Za kamiony. Jo, aha, to se převrátí, no, tam vždycky pochnou písty, no, prostě kvalita. Kvalita především. Brrm. To je nějaký testování auta, nebo co? Dobře to funguje. Kam ten nějaký chvane? A teď se dočekal, že tam máš tak úplně rozjetěnou tam auto. Ještě na písku. On! Co to zamřeval? Já bych si chtěl přeložit docela. Jsem král všeho. To kvíl, že to kole to ujelo. Já viděl. Nebo co, že tam narazí? No jo, deštíček. Hlavně, že má deštíček v ruce, ne? No. Jož, co to je za debila, co se stopne na koště? Uí! Dáme cihlu. Wow, hoď po něm cihlu. Proč ne? O, pojď. Kámo, to turované. Zas kamion. Dobrý, už je to v pohodě. Ten se dal čekat. Kámo. To už jsem viděl, no. Co jsi viděl? Kámo, ten měl top speed, kámo. 300 kg v hodině. Minus. Taková příkolka, kámo. Můžete se tam zakupit. Kdo oni jdou to? Já ty. Někdo posílal dřevo asi. S padákem. To je nejvíc co. Boholíš to prv. No jo. Když to nejde kamion, tak je tento jiný. To byl. Tady bude. No hele, dobře. A zase. Taky nějaký kvalitní vozy. Aha, to ještě nepadá. No, kuky, co má za boty ještě na to, no. No, no, to taky ne. To už netí. Wow, tanky na podání, ty bacha na ně. On jde taky do kalují zrovna. Pojď, pojď, máš silnou motorku. Uděláte, tu je určitě chlap, víš, tak se rázi. A tam všichni spadu, ale. Jak když se z toho repraku zahulilo? Jak nás vám na to začal dít z repráku a spadneš. Mě napevno přelbu. Baví, ale vůbec to je vtipný. Někdo vyběhne, o tom říct ne. No jo, zase kamion. Jsme na lidi.
Takže už jsme k někomu jinému, protože Petra to vůbec nebaví. Nebo baví. Baví, ale vůbec to je vtipný. Nějaký čas. Politika je dobrá. Oh, hej, kam to nebaví. Jdu o toho nějaký chtěl duchama něco. Ale tak jaká se můžeš mážit, tam je tak bude kvalita. Jo, to jsem viděl, jak to mi pouštěl kámoš, tak ten to jede jinak. Jsme na lyžích a Štěpa. Jo, to jsem viděl. Look at the fish. To je hnedka vůbec. Tak, to jede jinak. To jede tam jinak. A sama mlalalalalala. Kam to je Eminem? Oh, hej, kam to nemám ani já. Kámo, jednička, to bude. Čekám, od čeho by tam jako ten pal? Wait, cože? Protože je slov, prosím. Jo, to, tady ho, jestli jsi to viděl. Stop. Tam taky bylo to pár. Red Bull dává křídla. Jsem co? Proč se skočíš tam? Jo, stojí na tom, a už ne. Tady jsi chtěl zpustit. Zašlápne, kámo. Tak jako škoda, no, prostě, no. Takže toto bylo všechno pro toto video, já jsem prohrál, i když Petrovi chyběl jeden bod, no, ale tak... Jo, konečně! První čas, který jsem neprohrál, ty. No, tak toto bylo všechno, takže lajkujte, komentujte, odebírejte, sdílejte. A šup! Jau!